Patagonie. Jedno z nejkrásnějších míst naší planety. Na jedné straně majestátně čnící Andy a na druhé útesy Tichého oceánu. Kdysi panenská a netknutá oblast se nyní každý rok stává cílem tisíců turistů. Chile 27. ledna. 3 mladíci vyrážejí na cestu chilskou Patagonií. Jejich plán je projet celou jižní cestu známou pod jménem Carretera Austral. Stačí pouhá maličkost, aby se obyčejný výlet v okamžiku proměnil ve smrtící past. Nyní se pomocí špičkové počítačové technologie podíváme, co přesně se stalo. Nehody se nestávají jen tak. Je to řetězec kritických událostí. Co rozhodovalo v posledních okamžicích? Chvilky před průserem. Silnice číslo 7. Čecháčci přijeli, motorky koupili a všechny se hned rozbili. Potom bourali, hnedka se hádali a málem schořeli. Plán naší cesty plníme na 120% a vítá nás Puerto Montt. Přístavní městečko je poslední baštou kultury a civilizace a toho je potřeba využít. Zaskočení místním chaosem povoláváme našeho senseje. Tamaki zdejší několik dní osnuje plán na překročení hranice do Argentiny. Hola. Předchozí pokus se totiž ukázal jako ilegální a tak byl deportován zpět. Mohl nás tak provést celým městečkem a předat důležité rady na cestu. Pro zdolání Carretery je třeba 3 věcí. Sýr, chléb a pisko. Pisko. Nejlahodnější chilská kořalka za rozumnou cenu. Jenže když jsem viděl Pavlíkovo fatální selhání při nákupu sýrů, dočista jsem zapomněl koupit chleba. A jediný myšák odhodlaně vyrazil pro pisko. Naše poslední naděje. První kilometry proslulé Carretery Austral. Čarokrásné cesty skrze chilskou Patagonii. 1300-kilometrová cesta byla v minulosti i offroadovou výzvou. Všude byla šotolina a brodit se musela téměř každá řeka. Dnes už bohužel přikryl většinu krásného prachu ohyzdný asfalt. A nádherné toky přemostily škaredé mosty. Ale vše okolo zůstalo stejně krásné. No, uvidíme. Ne vše se totiž dá přemostit. A tak je tu první ze série 3 trajektů. Na místo klidné plavby nás ovšem čeká příliv turistů. Doslova tsunami. Třeba tady se jedna valí. Trajekt lásky. Epizoda 1. Vaše pohodlí dnes zajišťuje
Mejzloš jako váš lodní doktor. Pavlík jako váš kapitán. Myšák jako váš lodní barman. Trajekt lásky. Osvěžující plavba nás nabila energií. Po 2 kilometrech však byla pryč. Trajekt lásky. Epizoda 854. Ani poté naše utrpení nekončí. Trajekty mají však přísná pravidla, takže žádné spaní. A hlavně si musíte koupit lístek. Trajekt lásky. Epizoda 2735. Na konec trajektové šňůry se dostáváme až pozdě večer. A zde tak můžete vidět naše jediné pravidlo. Nikdy nejezdit v noci. No fakt výborný. No, ještě to moc nefunguje. Čínská produkce opět září. No přímo hvězdně. Naštěstí tvoříme skvěle sehraný tým, který dokáže vytvořit jakýkoliv problém. No ne, tak tady ten A tady máš, vole, vršek, ne? Kde? Ale dívej, vole, No. tady ta žárovka No je a ty tady to- v témhle. Já to Je chápu. to jenom takhle. Moje kleště. Tady to. Tak si to tam dej No sám, tak, ne? tak. No, teď, No. no a kde ten? No. Ale to nevidím, ne? To je celý, vole, nějaký, vole, ticho. vole. Ticho. No, no, musíš otočit, chápeš to, s tou žárovkou. No já to chápu, aby to No. tam do toho sedlo, No. jsou takový 2 bočky, No, vole. jistě, No, vole. jasně, tak si rozumíme teďka. No, Chápu, tak, no, tak, no. no, tak. No. No, No. no, je to, vole. No a teď to tam nejde normálně, ještě vole. to povotoč, vole. Tak to bylo, vole, no, ne? S námi rozhodně nemusíte pít, abyste ráno nevěděli, kde jste. Pavlíkovi se děje nějaký příkoří. Na extrémní podmínky reaguje psychika každého jedince jinak. Na té kameře, vole, to vypadá ještě větší. Začátky bývají vždy těžké, ale teď už se budeme jenom kochat. Přesně tak. Počáteční překážky překonány a hurá do divočiny. Jenže osud nás vystavuje jedné zkoušce za druhou. Co se děje, Pavlíku? Musíme tady čekat, vole, prostě protože nevím, vole, co tam dělají. Oni se tam
vole, asi 20 minut jako. Když jich je víc. Třeba to mají na střídačku nějak. A když jedna objížďka skončí, záhy následuje další. Takzvaný regulovaný offroad. Morálka jak na D1. Fakt. Náhodou tady se aspoň maká. A tímhle tempem tu za pár let bude jen asfalt. Aby po něm mohlo jezdit více autobusů s více turisty. Super. Už taky jich tu víc než dost. Blbí turisti zkazili celý turismus. Po celodenním kodrcání jsme doslova vyčerpaní. Let's go. No tak to projedem, ne? To je vesnica. Borcí, prosím. A někteří zase nemají náladu řešit cizí problémy. Takže místo věrných kamarádů mě zachraňuje zdejší stopař. Protože to není turista, kterého si Mejzloš zaslouží, ale kterého potřebuje. Perfect, thank you. Jsem otřesen a vyčerpán. A raději volíme útočiště u místních. Teď je potřeba hlavně trochu toho klidu. Nějaká party. Okay, vamos a ver. Jako fakt? Opravdu? Tohle se stalo? Na extrémní situace totiž reaguje každý organismus jinak. Těžko říct, jestli je to následek včerejšího pádu nebo párty. Sám, ať nikdy úsvit nespatříš, neustem mříš, oči oslepnou a do smrti seš sám. Tak či tak se ale všichni shodujeme, že by bylo nejlepší si trochu odpočnout. A naše trasa k tomu přímo vybízí, jelikož míříme do Puerto Rio Tranquilo. Zdejší Magneto Turístico je totiž mramorová katedrála. Mramorové jeskyní komplexy uprostřed jezera. A to ani my, zatvrzelí hejtři, neodoláme takovému lákadlu. Na chvíli tedy měníme sedla motorek za loďku. V týmu to vyvolává velké nadšení, hlavně u Mišáka. Ale i nemalé očekávání. Všichni jsme připraveni na tu instagramovou krásu. Smutek a beznaděj se opět vkrádají do našich duší.
I přesto zkoušíme zůstat pozitivní. Osud nás opět ale nešetří. Pavlíku, co se tady děje? Jak má být? Co se stalo? Na co chce? Nekonečný déšť nás máčí až do morku kostí. Nečekaně tak odbočujeme a nacházíme úkryt v kalatě Tortel. A pozdní deštivé odpoledne vybízí jen k jedinému. Jsme v kalatě Tortel, je to takový zvláštní místo, tady na konci cesty museli jsme dát trošku 20 km detour, ta cesta nic moc. To takový jako špatný gravel, ale jakože jsme se ubytovali, stálo to 9 000, nebylo to úplně špatný. 10 000, promiň, super. Nějak tady teďka jako zevlíme, koupili jsme pisko, kolu. Pisko je to lepší pisko, než bylo to pisko předtím. Very cheap. Very cheap. Very cheap. Mě moc nechutná, je to takový, ale je to very cheap, very cheap. Ahoj. Právě se nacházíme v kalatě Tortel, což je architektonicky významné místo jižní Patagonie. Celá tato vesnice je postavena na těchto prknech. Nedá se sem zajet vozidlem ani motorkou, takže musíme chodit pěšky. Mimo to je zde velké množství pejsků. Ostatně jako všude v Jižní Americe. Jenže tihle si z nějakého důvodu oblíbili právě myšáka. A nedali pokoj, dokud nešel za nima. Jako by ho někam vedli. Co přesně se stalo, to nevíme. Ale navždy to zůstane mezi myšákem a psí smečkou z kalety Tortel. A i když bychom si všichni přáli tady zůstat a zestárnout, je třeba opět skočit do sedel. Právě jsme dorazili na konec Carretery Austral. Tak tohle je konec konců konec. Dál už to jde jenom pěšky nebo lodí. To první se nám nechce. A to druhý nemáme. Jsme na konci cesty. Prozatím. Tak to vypadá dneska na party, ne? To bude velký. Za necelých 12 dní jsme projeli 1200-kilometrovou trasu, vedoucí snad nejkrásnějším kusem přírody, který jsem kdy viděl. Zároveň tím končí i první etapa naší cesty a je třeba se rozloučit s divokou krásou, která se každým rokem stává více a více turistickou atrakcí. Těžko se však můžeme zlobit. Vždyť i my jsme právě součástí té změny. Snažit se můžeme, jak chceme, ale nejsme v ničem jiní než jakýkoliv další turista. Tučňáci letí a lamy skáčou, v hlavě mám smetí a ženy pláčou. Taky bych lítal, jen nemám za co. Tady jsem skončil, chybí mi peso. S Bohem má Patagonie, divočino krásná, teď tu ráj pro turisty je. Já vám to říkám. Je to tu plný podivných lidí,
člověk se stydí, jen když to vidí. Jsou jich tu mraky, my jsme tu taky. Jsou jich tu mraky, my jsme tu taky. S Bohem má Patagonie, divočino krásná, teď tu ráj pro turisty je. Já vám to říkal, já vám to říkal. Čím blíž jsme hranici, tím víc se mění krajina. A v řádu minut se z krásné zelené Patagonie stala vyprahlá argentinská pampa. Jelikož nechceme dopadnout jako Tamaky, volíme nejmenší z hraničních přechodů široko daleko. Jedna lama, slepice a četník nás přece nemůžou zastavit. Ale horko jak svině, ale. Můžeš to přirovnat k něčemu, aby... Jako v poušti. Aha. Zažíváme nečekaný teplotní šok. To teplý jak canky. Jako by se nás argentinské slunce snažilo upéct. Jako kuře. Ne, že by to nebylo zajímavý. Ale není. Mě už to teda nebaví. Vzdálenosti nedávají smysl, je jedno, jak rychle jedeš, protože seš v pampě. Ale když se pomodlíš, možná ti Jesus nadělí zatáčku. Jo, ale jednou za 50 kilometrů. Úzkostlivě zastavujeme u čehokoliv, co alespoň trochu připomíná civilizaci. Jak vidíte, toto je na argentinský poměry docela veliký barák. Malé roztomilé boudičky jsou úplně všude. A v každé bydlí Bůh. No, bacha, ať nějakýho nenasereš. Ty vole, apokalypsa přišla. Hej, ty vole, to se fakt strašně, to se zvětšuje, kámo, protože teď už na to Jo. má očima. Když tu najednou Mám strach. horko vystřídal chlad, Nás polil studený pot a obloha potemněla. Ježíš se zlobí. Hola, ¿qué pasa? ¿Dónde está el sol? No sé, pero escucha. ¿Qué? Escucha. No me siento bien. No me gusta eso. Me gusta pisco. Shh, escucha. ¿Qué es eso? Ay, caramba. Dios mío. Hola, chicos. ¿Hablan español? Hola, soy Pablo. Y me llamo Martin. Encantada. Chupacabra. Viva en mi cabra. Pesiama cabra. Abracadabra.
fragen sich jetzt bestimmt, ist so etwas überhaupt möglich? Ja, es ist möglich.